Ta dohoda má dvě části. Tou první je to, že hnutí ANO ustoupilo ze svého požadavku na primátora města Plzně. Nominantem na primátora by měla být tedy Občanská demokratická strana v mojí osobě. Vedle toho ale já považuji za úspěch to, že by měla vzniknout v zastupitelstvu města Plzně silná koalice, která na základě programové shody by měla prosazovat priority prospěšné pro řízení města Plzně na následující 4 roky.